ten z tvýho telefonu, víš? A hory! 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 Ty osmé patro. Si mluví a věd, ne? Vyčí nějak čudě. Jo, jo. Ještě jak Armin, vole. Jo, musí to být jako to. Já se nezdá, vážíte, jak to musí být dobré, jako skočit, tak prostě bude. Co tam na tom hodě, já to musím dělat. To stáhne. Dělám to. Vole! Hej, tak to bude hodně dobrý. Ty jsme mazé, ty vole. Hodně mazé. Co by se nadali, vy jste škopku? To by nás upáskal. Nejde nás poblíž! Píčo, Spider-Man, man. Ty víte ho náš, to prvnil. Да, что я буду, что я буду, что я буду, что я буду, что я буду.